Pěkný den, vítejte u Expressu Pardubec. Máme tu pro vás ty nejčerstvější informace. Letní stadion bude. Zastupitelé schválili na čtvrtečním jednání jeho rekonstrukci. Fotbalový stánek má město vyjít na 430 milionů korun. Naschátralý stadion je už několik let smutný pohled a jeho oprava se zdála jako nekonečný příběh. Na zastupitelstvo proto dorazili nejenom zástupci fotbalového klubu, ale i fanoušci nebo bývalý reprezentant. Rozhodně myslím, že ve 100-tisícovém městě krajském by měl být stadion odpovídající úrovně, když se to město prezentuje jako sportovní. Mě otec bral na fotbal už v 50. letech, když tady hrála Dukla Pardubická. Ten stadion byl pěkný tehdy ještě a za celou tu dobu nikdo do toho nedal ani korunu. Opravdu si myslím, že ten stadion si zaslouží jak fotbalová veřejnost, tak město a je to ostuda, že krajské město 90-tisícové takový stadion nemá. Změnu při hlasování žádali Piráti. Chtěli, aby o stadionu rozhodli lidé v referendu. My si myslíme, že je nevhodné z vlastních prostředků města investovat 0,6 miliardy. Město nakonec rekonstrukci uhradí z vlastní kapsy. Zastupitelstvo to odhlasovalo. 23 z nich bylo pro a 13 proti. Jeden se zdržel hlasování. Chceme opravit stávající fotbalový stadion, chceme tam dát funkci, která tam chybí, chceme opravdu odstranit závady, které ta budova má, protože 20 let se do ní neinvestovalo a myslím si, že opravdu fotbal si zaslouží kvalitní podmínky v tomhle městě. Nám se podařilo v tom najít další úspory. Hledáme i třeba zajímavější technická řešení pro to, aby výsledně to bylo ještě levnější, aby jsme se dokázali přesně dostat do té ceny, kterou máme naplánovanou. Soutěžit budeme s limitem 430 milionů korun na stadion, kompletní stadion, včetně zázemí a okolí, včetně tréninkového hřiště s certifikací pro první fotbalovou ligu. Peníze chce radnice čerpat z úvěru. V rámci oprav vznikne nové fotbalové hřiště, tréninková plocha a tribuny pro 4700 fanoušků. To vše pro potřeby nejvyšší soutěže. Město podpoří zdravotnickou záchrannou službu Pardubického kraje. Pardubice uvolní částku 105 tisíc korun, za které se nakoupí vybavení pro zdravotnické operační středisko. A začínají nám vánoční trhy na Penštýnském náměstí od 30. listopadu až do 23. prosince. A zveme vás i na druhý ročník charitativního vánočního jarmarku pro onkoláčky. Konat se bude opět o první adventní neděli v hudebním sále Pardubické radnice od 10 do 18 hodin a nabídne spoustu krásných výrobků, již vytvořila parta holek z Pardubic. Zmírnění dopadu změny klimatu. To je hlavní cíl iniciativy Milion stromů. Do projektu se zapojili i Pardubice. Ty už vysadili prvních 7 stromů. V Gagarinově ulici jsou už 3 javory, 3 sakury a 1 lípa srdčitá. Tato výsadba je první vlaštovkou a městské obvody už mají vybrané další lokality. Zároveň současně s tímhle projektem jsme oslovili i školy a školky u nás v městském obvodě. A část těchto zařízení se k tomu připojila. Každé sázení je pro nás jako velmi důležité, že to je jakoby zachování kontinuity života v té krajině, že stromy postupně přirozenou cestou odcházejí, odumírají nebo odcházejí z jiných důvodů, třeba z důvodu výstavby průmyslových areálů, nákupních center a podobně, tak je potřeba ty stromy také umyslně do té krajiny nebo i do těch sídel vracet. Celý projekt si klade za cíl vysázet během 5 let v České republice 10 milionů stromů. Je jedno, jestli je budou vysazovat obce, firmy nebo jednotlivci. Kdokoliv z občanů chce pomoct tomuhle městu tím, že vysází strom, že si ho koupí na svoje náklady, dohodne se s městským obvodem, že si ho může někde vysadit, nebo jestli se zúčastní nějaké akce, kterou bude pořádat ten městský obvod, těch variant je spousta. Každý, kdo se chce do projektu zapojit, by se měl spojit s příslušným městským obvodem, který má přehled o tom, jaké místo je nejvhodnější a které druhy stromů se do dané lokality hodí nejvíce. Tato reportáž uzavírá dnešní Express Pardubic. Příští týden se na vás budu opět těšit. Na viděnou.